barona. Nikdo ho nezavádil. Ne, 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 flash, flash! A sakra. Ty krása. Ne, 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 ne. Oh my god. Škoda. Je to na vás? 3-3. Jo, HS-ko. Jo, tak u HS-ka se dá koukat na jakýkoliv stream. Brájo? Oni tam mají... Já se tak klikla, že jsem si prdla. Pardon za ten smích, ale prostě lol. Yes. Jo, nebo? Já jsem se tak klikla, že jsem si prdla. Ultinu jsem prdla. Já vím, prdla si ultinu, ale... A to bylo moc dlouhý, tak jsem řekla tu zkrácenou verzi. Že si prdla. Akorát tu špatně zkrácenou. Špatně si to zkrátila. Kdyby si řekla, že jsem to tam prdla.